Vážení a milí posluchači, je zde středa, 18. hodina a s ní i pravidelné zprávy. Od mikrofonu vás opět zdraví a ze studia Berlín Svobodného rádia vám příjemný poslech přeje jako vždy Zdeněk Chytra. V Evropě dochází pomalu k rozvolňování koronavirových opatření, což je zajisté pozitivní zpráva. Určitou volnost ale mají dostat pouze ti lidé, kteří se nechali dobrovolně v uvozovkách naočkovat proti koronaviru a diskutuje se o tom, zda se těchto staronových požitků dočkají také lidé, kteří se několikrát týdně nechají testovat. V Rakousku se zavádí dva druhy takzvaných koronapasů. Jeden žlutý, který má sloužit v rámci Rakouska, a druhý zelený, který má například sloužit pro účely cestování za hranice. No a v Německu se nyní diskutuje o mobilní digitální aplikaci, ale obě zmíněné země v podstatě čekají na schválení jednotného evropského COVID pasu, který by měl v červnu Brusel odsouhlasit. Jak se situace bude nadále vyvíjet, do jaké míry budou občané děleni na v uvozovkách naočkované nadlidi a nenaočkované podlidi a jaká pravidla potom budou pro každou skupinu platit, samozřejmě nadále sledujeme. No a informace o vývoji budu nyní pravidelně přinášet. A jaká jsou témata dnešních zpráv? Veřejnoprávní německá televize ZDF zlehčuje levicový extremismus. Smazala dokonce k tomuto tématu i vlastní tweet. Německý deník Bild potom zveřejnil velice zajímavou a zásadní zprávu. Trumpův zázračný lék Remdesivir je nyní 10x účinnější. V Texasu se musí nemocniční personál povinně očkovat, jinak zaměstnanci dostanou výpověď. Velice zajímavá zpráva se týká Německa, kdy Merklová byla před petersberským klimatickým dialogem pod velkým tlakem. Klimatičtí revolucionáři po ní žádají totiž nemalé finanční závazky. Koronavirová izolace má drastické dopady na psychiku dětí a mládeže. Obsáhlý článek potom zveřejnil německý deník Welt. V Německu ještě zůstaneme. Uvolnění pro očkované a takzvaně uzdravené má projít v Německu tento týden a v podstatě to je zpráva, která se týká mého úvodu. A jdeme hned na první zprávu. Veřejnoprávní německá ZDF, což je druhý kanál veřejnoprávní německé televize, zlehčuje levicový extremismus a smazala k tomu zmíněný vlastní tweet. Levicoví extrémisté opakovaně útočí na nemovitosti, no a vydávají se za takzvané příznivce nájemníků. Tuto skutečnost ve svém tweetu na Twitteru zveřejnila německá veřejnoprávní televize ZDF. Netrvalo však dlouho a ZDF později tweet odstranila a označila jej za v uvozovkách zavádějící. Zprávu přitom přinesl německý deník Welt. Veřejnoprávní německá televize ZDF přinesla na Twitteru informaci týkající se levicového násilí. V tweetu, který stanice zveřejnila v sobotu odpoledne, uvádí, že jsou napadány stavby a kanceláře bytového průmyslu, protože životní prostor je stále dražší a vzácnější. ZDF později tento tweet odstranila.
hořící stavební stroje, útoky na bytové společnosti. A proč? Protože bytový prostor je stále vzácnější a dražší. To doslovně CDF na Twitteru uvedla. Vzhledem k trikům vlastníků bytů praskají nájemců nervy. Tweet odkazoval na informační dokument CDF o trhu s bydlením a pronájmem. Zdá se, že příspěvek byl založen na prohlášení z dokumentace. Říká, krize na německém trhu s bydlením nebyla vyřešena. Ve velkých městech jsou byty pro stále více lidí nedostupné. To vede k zoufalství a hněvu. A to se nyní uvolňuje při pálení stavebních strojů a útocích na bytové společnosti. Kromě dotčených a zástupců nájemců mají v dokumentaci své slovo i sdružení vlastníků House und Grund, no a samozřejmě vyšetřovatele. CDF odstranila tweet po méně než hodině. Podle nového článku to bylo formulováno jako nepříznivé a zavádějící. CDF dosud nezodpověděla na otázku Weltu týkající se pravidel a procesů v oddělení sociálních médií této veřejnoprávní stanice. Ve velkých městech levicoví extrémisté opakovaně útočí na majetek soukromých pronajímatelů a realitních společností, někdy s politickou podporou. Samozřejmě v Berlíně se zaměřuje především na obydlený dům na Rigerstraße. Levicoví extrémisté v březnu poškodili vozy několika realitních společností, například v Lipsku a v Drážďanech. A já jen ještě připomenu, že zelení, kteří mají v berlínském senátu většinu, tak ti právě prosazují vyvlastňování nemovitostí a stejná situace je například i v Hamburku. No a máme tady další zprávu. Ta zpráva je velice zajímavá a je velice zajímavá ze dvou důvodů. Ten první důvod je ten, že v podstatě mainstreamové médium zveřejnilo zprávu týkající se léku proti koronaviru. A druhá zajímavost je ta, že v podstatě, můžeme to říct naplno, alespoň v titulku zmínila v pozitivně bývalého amerického prezidenta Donalda Trumpa, což je zejména v německých médiích něco naprosto nevídaného. No a titulek zní Trumpův zázračný lék Remdesivir je nyní 10x účinnější. S pozitivní a výbušnou zprávou přišel právě německý deník Bild. Ten se totiž zastal jak bývalého prezidenta USA Donalda Trumpa v souvislosti s přístupem léčení lidí nemocných s COVID-19, tak léku Remdesivir, jehož kombinace s jinými schválenými léky dělá přímo zázraky. Dosud slibné úspěchy v boji proti koroně slibovalo pouze jedno očkování, ale to by se mohlo brzy změnit. Existují dobré zprávy pro léčbu pacientů s COVID-19. Vědci totiž spojili známý lék Remdesivir s různými přípravky proti hepatitidě C a učinili úžasné pozorování. Touto kombinací se účinek proti koronavirovým nebo proti koronovým virům 10x zvýšil. Naším cílem je vyvinout kombinaci perorálních aktivních látek, které mohou ambulantní pacienti užívat, než budou muset jít do nemocnice.
vysvětluje Robert Crook, jeden z vědců zapojených do studie na portálu Scinex. Bývalý americký prezident Donald Trump již prohlásil, že Remdesivir je zázračným lékem proti COVID-19, ale úspěchy s ním byly zatím spíše mírné. Přípravek dokázal blokovat konstrukci nových tzv. RNA řetězců v koronaviru, ale tento účinek není trvalý a účinek proti COVID je proto slabý, uvádí se na vědeckém portálu. Jak tomu často ale ve vědě bývá, za současným úspěchem stojí náhoda. Vědci z Rensselaer Polytechnic Institute v New Yorku, nejstarší technické univerzity v Severní Americe, přišli na důležitou věc. Důležitá složka koronaviru, která je důležitá pro buněčné dělení, připomínala další část viru hepatitidy C, tedy žloutenky. Když vědci začali léčit lidské buněčné kultury infikované koronavirem léky na žloutenku, tak byli přímo ohromeni. 4 z 10 přípravků bylo napojených na úplně jiný takzvaný výběžek viru. V souvislosti s přípravkem Remdesivir se náhle objevil 10x silnější účinek, který zabraňoval množení viru. Výhoda tohoto objevu? Všechny použité přípravky jsou již na trhu schváleny. Pokud se objev amerických vědců potvrdí v dalších studiích, bude existovat skutečně slibný přístup k léčbě onemocnění přípravkem COVID-19 a k vývoji perorálních přípravků. No a to by byla v dnešní době opravdu dobrá zpráva. Pilulka proti koroně. Skutečný sen, jak píše Bild. A webový portál Scinex.de, ze kterého Bild čerpal informace, potom přesněji právě k Remdesiviru a vlastně těm kombinacím uvádí. Vědci našli způsob, jak 10x zvýšit účinek koronavirového přípravku Remdesivir. Jejich testy odhalily, že 4 známé léky proti hepatitidě C působí také proti proteázám SARS-CoV-2. Spolu s Remdesivirem mohou účinně inhibovat množení koronaviru a otevírat tak nové možnosti léčby přípravkem. Může být dokonce použit k vývoji perorálního antidota. Přes úspěchy s koronavirovými vakcínami stále neexistuje účinná léčba COVID-19. Kortizonová účinná látka dexametason pomáhá při těžkých cyklech a antivirový Remdesivir inhibuje množství koronaviru v raných stádiích. Toho dosahuje tím, že se vydává v uvozovkách za stavební blok nukleotidu a blokuje tak konstrukci nových řetězců RNA. Tento účinek však není trvalý a účinek přípravku proti covidu je proto slabý. Nyní mohl výzkumný tým najít způsob, jak významně zvýšit účinky Remdesiviru, a to poměrně jednoduchým způsobem. Protože již existují testované léky proti virové hepatitidě C, které v kombinaci s Remdesivirem zvyšují jeho účinek až 10x, jak zjistili Kužbo Bafna z Rensselaer Polytechnic Institute a jeho kolegové v laboratorních testech. Vědci přišli s myšlenkou testování účinných látek na hepatitidu, protože klíčový enzym v koronaviru SARS-CoV-2 je strukturálně velmi podobný enzymu viru hepatitidy C, takzvaném ve zkratce HCV, tedy hlavní proteázy. Bez tohoto enzymu nemůže virus produkovat proteiny, které potřebuje k násobení svého genetického složení. Proto se již dlouho považuje za slibný výchozí bod pro inhibitory proti SARS-CoV-2. No a ve své studii Bafna a jeho tým nejprve pomocí počítačového programu zkoumali, zda se k proteáze SARS-CoV-2
může připojit také 10 již vyvinutých inhibitorů proteázy proti hepatitidě C. Virtuální experimenty ukázaly, že všech 10 inhibitorů HCV zapadá do vazebné kapsy koronavirové proteázy. To naznačuje, že tato činidla mají také inhibiční účinek na hlavní proteázu SARS-CoV-2. To uvedli právě vědci. No, poté zkontrolovali, zda tomu tak je, pomocí lidských buněčných kultur, které byly infikovány koronavirem. Ve skutečnosti 7 z 10 činidel HCV vykazovalo inhibiční účinek na replikační a proteázovou aktivitu koronaviru. K překvapení vědců se 4 z těchto účinných látek, a nyní pozor, zimeprevir, vaniprevir, paritaprevir a grazoprevir, nevázaly podle očekávání na hlavní proteázu, ale na druhou proteázu SARS-CoV-2, proteázu podobnou papainu. Přínos tohoto neočekávaného inhibičního účinku se ukázal, když výzkumný tým testoval léky proti hepatitidě spolu s remdesivirem. Ukázalo se, že 4 inhibitory HCV, které působily na proteázu PL, zvýšily antivirový účinek remdesiviru až 10x. Vidíme zde slibnou synergii, která by mohla vést k novým agentům proti COVID-19, pokud tento účinek potvrdí další studie, říká kolega Bafny Gaetano Monteleone. Protože léky proti hepatitidě již byly klinicky testovány, mohly být také relativně rychle schváleny proti COVID-19. No a kombinované použití remdesiviru s takovými inhibitory PL proteázy by mohlo změnit lék k léčbě pacientů s COVID-19, zdůrazňuje spoluautor Adolfo Garcia Sastre z Icahn School of Medicine v nemocnici Mount Sinai v New Yorku. Mohlo by to také snížit riziko vývoje rezistentních mutantů SARS-CoV-2. No a účinnost těchto inhibitorů proti druhé proteáze koronaviru zároveň otevírá příležitosti k vývoji zcela nových léků proti COVID-19. Naše výsledky naznačují, že PL Pro by mohl být důležitým výchozím bodem pro antivirové látky, říká spoluautor Robert Crux z University of Texas v Austinu. Spolu s blokátory polymerázy, jako je remdesivir, mohli ještě účinněji bojovat proti koronaviru. Na rozdíl od remdesiviru, který se musí podávat intravenozně, lze tato léčiva podávat ve formě tablet, což usnadňuje a zlehčuje jejich použití v raných stádiích koronavirové infekce. 4 účinné látky HCV jsou již k dispozici v orální formě a již se vyvíjí inhibitor polymerázy, který funguje podobným způsobem jako remdesivir. Takže to byla zpráva z buildu, kterou jsem doplnil potom přímo ze zdroje, ze kterého build čerpal. Je to velice pozitivní zpráva, protože ta dokazuje, že v podstatě nejen očkování může být v podstatě, nebo že i očkování by do budoucna mohlo být nahrazeno právě velice účinnými, řekněme, standardními léky. Tak a nyní se přesuneme do Spojených států amerických, přímo do Texasu, kde se musí nemocniční personál povinně očkovat, protože jinak zaměstnancům hrozí výpověď, a tuto zprávu zveřejnila překvapivě CNN. Nemocniční systém v Houstonu vyžaduje, aby všichni jeho zaměstnanci byli očkováni proti COVID-19, což z něj činí jeden z prvních hlavních nemocničních systémů v USA, který nařizuje očkování mezi zaměstnanci
a pokud se mu zaměstnanci nepodřídí, budou propuštěni. Houston Methodist, síť 8 nemocnic, která má 26 tisíc zaměstnanců, uvedla, že bude vyžadovat, aby každý zaměstnanec do 7. června předložil doklad o očkování. Pokud zaměstnanci nebudou očkováni před tímto červnovým termínem, budou na 2 týdny bez náhrad staženi ze zaměstnání. Pokud se během doby tohoto nuceného volna nenechají naočkovat, společnost zahájí proces ukončení pracovní smlouvy zaměstnance, a to v souladu s novou personální politikou společnosti implementované tento měsíc. Jako zdravotničtí pracovníci musíme udělat vše proto, abychom udrželi naše pacienty v bezpečí a ve středu všeho, co děláme, řekl výkonný ředitel Houston Methodist dr. Mark Bloom zaměstnancům v e-mailu, který právě obdržela i CNN. Tím, že jste se rozhodli očkovat, jste vůdci. Ukazujete našim kolegům ve zdravotnictví, co je třeba udělat pro ochranu našich pacientů, nás samotných, našich rodin a našich komunit. Ta se dále uvádí v tomto e-mailu. Zaměstnanci museli do 3. května požádat o výjimku buď to z náboženských nebo zdravotních důvodů. Pokud byla jejich žádost zamítnutá, tak potom se očekává, že budou očkováni před červnovým termínem. Nemocniční systém již pověřil povinností vakcinace takzvané zaměstnance první fáze, která zahrnovala nové zaměstnance, vedoucí pracovníky a manažery. Ti měli do poloviny dubna předložit důkaz o očkování. No a asi 89% všech zaměstnanců bylo dosud očkováno. To v e-mailu společnost Bloom uvedla. Nemocniční systém dříve nabízel zaměstnancům $500 za to, že se vakcínou proti COVID-19 nechají naočkovat. To uvedla už v lednu CNN. Ostatní nemocniční systémy v oblasti mohou Houston Methodist následovat. Rozhodnutí Houston Methodist rozrušilo některé zaměstnance, kteří uvedli, že se očkovat nedají. Z těchto 1200 zaměstnanců v první fázi požadovaného očkování se 2 rozhodli opustit organizaci, napsal Bloom v e-mailu svým zaměstnancům. A dále pokračuje. Je nám líto, že se tak rozhodli, ale tím nadřazují sebe nad bezpečí našich pacientů, což není v souladu s naší politikou. Když se dostaneme na 100%, můžeme ukázat naší komunitě a našim pacientům, jak moc nám na nich záleží. Konec citátu. Nucené očkování mohou v této oblasti následovat nejméně 2 další hlavní nemocniční systémy. V e-mailu dr. James McDavid, senior viceprezident Baylor College of Medicine a děkan pro klinické záležitosti, řekl CNN, že vysoká škola zvažuje povinné očkování také mezi svými zaměstnanci. Memorial Hermann Health System, neziskový nemocniční systém, který slouží většímu Houstonu, nařídí vakcíny i pro své zaměstnance, jak pro CNN potom uvedl zdravotní systém ve svém prohlášení. Termín očkování zatím není stanoven, ale dojde k němu v době, kdy jeho nemocnice uvolní některá další preventivní opatření COVID-19, jako je sociální distancování a povinnost používání roušek, jak se v prohlášení dále uvádí.
No a Houston Methodics, Baylor College of Medicine a Memorial Hermann vyžadují, aby zaměstnanci byli očkováni proti jiným infekčním chorobám, včetně sezónní chřipky. Uvedli dále vedoucí nemocnic pro CNN a server HoustonChron.com. Několik vysokých škol, včetně Duke a New York University v rámci systému University of California, nařizují studentům povinné očkování, aby se na podzim mohli vrátit do kampusu. Veřejné a soukromé univerzity již vyžadují, aby studenti byli očkováni proti chorobám, jako jsou příušnice a spalničky. Tak tady k tomu není co více dodat, je naprosto jasné, že to takzvané nepovinné očkování povinné je, protože ten, kdo bude chtít fungovat, tak se prostě naočkovat bude muset nechat. A dokonce, jak vidíte v USA jdou, nebo slyšíte v USA jdou už i dále, tam už jim nestačí některým zaměstnavatelům jenom očkování proti COVID-19, ale už tam vyžadují povinně i očkování proti sezónním chřipkám. Takže to jen pro doplnění. A vrátíme se teď nyní zpátky do Německa, protože Merklová byla před petersberským klimatickým dialogem pod velkým tlakem. Klimatičtí revolucionáři totiž po ní žádají nemalé finanční závazky. Jako každý rok se německá spolková vláda účastní petersberského klimatického dialogu. Nyní naposledy s kancléřkou Angelou Merklovou. Ekologové od kancléřky požadují jasné finanční závazky. A není se čemu divit. Merklová otevřela politické dveře zeleným a svojí politikou se stala významnou evropskou vůdčí osobností za prosazování změn, které mají vést ke klimatické neutralitě. Christiana Figueres, bývalá vedoucí sekretariátu OSN pro klima v Bonnu, si velmi dobře pamatuje počátky petersberského klimatického dialogu. V roce 2010 byli ochránci klimatu a ambiciózní politici hluboce zklamáni nedostatečným pokrokem v mezinárodních jednáních o klimatu. O několik měsíců dříve, v zimě 2009, se dokonce světová konference o klimatu v Kodani zhroutila. V té době převzalo iniciativu Německo s kancléřkou Merklovou a od té doby zve země ambiciózní z hlediska ochrany klimatu na petersberský klimatický dialog, pojmenovaný po prvním místě konání petersberském okolí Bonnu. Letošní klimatický dialog se koná tento týden od úterka do pátku. To znamená, že probíhá a zítra v podstatě končí. V době přípravy, pardon, pozítří končí. Dneska máme středu. V době přípravy se bývalá šéfka OSN pro klima Figueresová ohlédla na videokonferenci přátelskými slovy. Cituji. Po kodaňském debaklu jsem převzala odpovědnost za rozhovory na konferencích o klimatu a v té době jsem byla velmi vděčná za vedoucí roli kancléřky, která vytvořila prostor pro tyto neformální diskuze, které pak byly velmi užitečné pro skutečná jednání. V té době byla Merklová také považována za mezinárodní kancléřku v oblasti klimatu. Málo kdo o tom dnes mluví. Samotné Německo je mezitím pod velkým tlakem, aby učinilo více pro ochranu klimatu. No, ve skutečnosti, aby učinilo více pro Great Reset.
V poslední době šéfka Greenpeace International Jennifer Morganová v Berlíně vytáhla kritickou bilanci o úsilí Angely Merkelové snížit emise skleníkových plynů. Cituji, po 16 letech ve funkci Německo skutečně nepřineslo ochranu klimatu ani to, že klima spravedlnost, kterou planeta skutečně potřebuje. I německý spolkový ústavní soud to nyní rozhodl historickým rozhodnutím. Nejvyšší německý soud prohlásil důležité části německé klimatické legislativy za nedostatečné a vyzval ke zlepšení. Německá doprava způsobuje příliš mnoho skleníkových plynů. Vyřazování uhlí plánované do roku 2038 přichází příliš pozdě. Podle nejvyššího soudu prý neexistuje žádný plán, jak lze skutečně dosáhnout předpokládané klimatické neutrality do roku 2050. Podle soudců to ovlivňuje základní práva budoucích generací. Toto je velice důležitá věta nebo velice důležitý odstavec, protože pokud někdo zveřejní, že podle soudců to ovlivňuje základní práva budoucích generací, tak to znamená to, o čem hovořil a před čím varoval před 2 týdny necelými předseda německé AfD Gauland v německém Bundestagu, a to skutečnost, že se budou v podstatě základní práva omezovat i při dalších krizích, a tou další krizí bude právě ta klimatická. Takže zde se můžeme i z mainstreamu v podstatě dozvědět tu prognózu do budoucnosti. Ale já pokračuji dále. Ve čtvrtek 6. května vystoupí na akci sama Angela Merkelová. Bohaté země, včetně Německa, skutečně údajně chtějí chudým zemím od roku 2020 poskytnout, a nyní poslouchejte, 100 miliard dolarů ročně na ochranu klimatu. Odborníci však odhadují, že zatím bylo získáno pouze asi 80 miliard. V rozhovoru pro Deutsche Welle Christoph Bals z environmentální skupiny German Watch požaduje následující. Klíčem je jasný signál, že Německo do roku 2025 zdvojnásobí své mezinárodní financování v oblasti klimatu a že by se měly připojit i další průmyslové země. Za tímto účelem by měly být vysílány signály, že všechny státy předloží zvýšené klimatické cíle pro rok 2030 a cíl neutrality skleníkových plynů pro rok 2050. A zde je nutné ještě doplnit, že tento závazek toho financování neleží jen na Německu, ale leží i na Evropské unii, to znamená i na České republice, a to znamená, že i Česká republika je povinna se podílet svým příspěvkem na těch 100 miliardách dolarů ročně na ochranu klimatu v těch takzvaných chudých zemích. Ale pokračujeme dále. Mnoho zemí, včetně Německa, a už to tady máme, Evropské unie, se chtějí stát uhlíkově neutrálními. No a to do roku 2050. Po letech zpomalení, kdy tyto plány zbrzdil bývalý americký prezident USA Donald Trump, který, jak už jsme několikrát zmínili, tak odstoupil od Pařížské dohody, nyní opět pod Bidenovým vedením nabírá samozřejmě USA na rychlosti. Poslední iniciativy se ujal nový americký prezident Joe Biden, který byl pozván na online konferenci se 40 hlavami států a vlád a vyzval k rychlému jednání. Cituji, znamení jsou nezaměnitelná, řekl Biden.
oznámil, že jeho země sníží emise skleníkových plynů do roku 2030 na polovinu, a to ve srovnání s úrovněmi z roku 2005. Biden na to chce vynaložit miliardy dolarů. Na této konferenci vystoupí také Merklová. Christoph Bals byl ze vzhledu kancléřky, nebo vystoupila Merklová, ve vzhledu kancléřky poněkud zklamaný. Merklová bohužel promarnila příležitost vytvořit sama větší dynamiku v mezinárodní ochraně klimatu. Možná si to nechala pro petersberský klimatický dialog, řekl tento Christoph Bals. No, petersberského dialogu se účastní přibližně 40 ministrů odpovědných za klima. Kvůli pandemii pouze tedy prostřednictvím videokonference. Konferenci předsedají spolková ministryně životního prostředí Svenja Schulze, jak jinak než od sociálních demokratů, a Brit Alok Sharma. Ten by měl v listopadu vést příští konferenci OSN o klimatu, a to jako prezident ve skotském Glasgow. Jako státní tajemník německého ministerstva životního prostředí se Jochen Flasbart již zúčastnil mnoha konferencí o klimatu a je zkušeným vyjednavačem. Pro Deutsche Welle sdělil obsah programu letošního klimatického dialogu. Cituji, mimo jiné budeme diskutovat o dekarbonizaci průmyslu, mobilitě a vztahu mezi ochranou klimatu a ochranou ekosystému a biologické rozmanitosti. Flasbart také naléhal. Nyní potřebujeme vůli všech, aby se připojili, abychom se vydali ještě rychlejší cestou ke klimatické neutralitě. No, na klimatické konferenci OSN v Glasgow musí státy vyjasnit poslední podrobnosti pařížské klimatické smlouvy z roku 2015. Dohoda, která byla v té době oslavována euforicky, má zajistit, aby se teplota na Zemi zvýšila pouze maximálně o 2 stupně ve srovnání s předindustriální dobou, nebo ještě lépe pouze o 1,5 stupně. Pokud tady se zmiňuje předindustriální doba, tak je to doba před covidem, aby tomu posluchači lépe porozuměli, nebo před velkým resetem, před velkou čtvrtou průmyslovou revolucí. S takovou hodnotou mnoho vědců, tedy s tím 1,5 stupněm, považuje změnu klimatu za téměř kontrolovatelnou. I nyní se však nárůst teploty země v důsledku změny klimatu odhaduje na 1,2 stupně. Nezbývá tedy údajně moc času. Možná se kancléřka zvedne k poslední ukázce síly v ochraně klimatu. Navzdory všem stresům a napětím kolem pandemie, jak napsal německý mainstreamový deník Focus. Tak já v této souvislosti navážu na páteční vysílání, protože páteční vysílání bude opět věnováno velkému resetu a my se budeme bavit o jednom velice zajímavém dokumentu, který se objevil na stránkách německého ministerstva vnitra. A ten v tomto dokumentu se vysloveně uvádí vize do budoucnosti, která je v podstatě totožná s vizí Davosu. A doslova a do písmene se tam píše, že lidé nebudou potřebovat osobní nebo soukromí majetek. To je jeden z příkladů. V tom dokumentu je toho samozřejmě mnohem více.
A nyní k velice vážnému tématu, v podstatě nejvážnějšímu, o kterém se dnes budeme bavit, a to je téma koronavirové izolace, která má drastické dopady na děti a mládež. Velice obsáhlý článek zveřejnil německý deník Welt, a i když se tento článek týká zejména tedy německých dětí a německé mládeže, tak samozřejmě tím, že jsou ta opatření v podstatě všude v Evropě podobná nebo stejná, tak si myslím, že je irrelevantní pro Českou republiku. Německý mainstreamový deník Welt zveřejnil velice znepokojivou zprávu týkající se dopadů koronavirových opatření na psychiku u dětí a mládeže. Koronavirovou krizí trpí totiž zejména děti a mládež. Rodiče a lékaři se obávají, že pokračující krize způsobí nejen duševní újmu, ale také zhorší duševní zralost u dětí. Aby k tomu nedocházelo, měli by rodiče vytvořit pozitivní prostředí pro učení. Jak to ale udělat? Když jsou lidé v krizi, pomáhá jim běžný každodenní život s úkoly a sociálními kontakty. Vše, co dětem po vypuknutí koronavirové krize ale chybí. Centra denní péče a školy se neotvíraly často, po celý rok, a vůbec nebo jen v nepravidelných intervalech. Sportovní trénink a lekce hudby jsou zrušeny, prázdninové tábory a zájmové skupiny se nekonají. Dokonce i dětská hřiště byla uzavřena při prvním lockdownu a pomocí bezpečnostní pásky označena jako místo činu, tak jak označují místa činu například policisté. Mezitím se opět tato místa pro děti sice otevřela, ale jinak se u téměř 9 milionů dětí a mladých lidí v Německu změnilo jen skutečně málo. Je to, jako by někdo v životě stiskl obrovské tlačítko pozastavit. Stagnace toho vyžaduje od těch nejmladších v současné době emocionálně skutečně hodně. Mnoho dospělých se také obává, že tato fáze zanechá na dětech trvalou stopu. Při průzkumu ARD Deutschland Trend loni v květnu se 63% dotázaných velmi obávalo, že by jejich vývoj byl omezen z důvodu omezené péče o děti a omezené nabídky škol. O 3/4 roku později, v únoru 2021, to bylo 77%. Znepokojení jsou nejen rodiče a učitelé, ale i lékaři a vědci. Jak moc však pandemie skutečně ovlivňuje dospívání dětí? Jaké jsou důsledky koronavirové krize pro jejich další vývoj? Stres a psychická tíseň mohou ve skutečnosti blaho dětí vážně poškodit, a to dokonce ještě předtím, než se narodí. To dokazují vědci pracující s dětskou neuroložkou Ljubljanou Arantes de Araújo z Federální univerzity v Minas Gerais v Brazílii, kteří v přehledovém článku sestavili seznam nebezpečí spojených s pandemií. Podle něj jsou děti již v děloze vystaveny určitým rizikům. Pokud je například žena během těhotenství v depresi a trpí úzkostí, mohlo by to mít negativní vliv na vývoj mozku plodu, což může vést následně k poruchám chování u dětí. Matčin stres se i po porodu může takzvaně otřít o dítě a negativně je ovlivnit. Pokud k tomu dochází několik měsíců, může být ovlivněn také mozek dítěte. Například hypokampus, část důležitá pro paměť a učení, má řadu dokovacích bodů pro kortizol. Pokud se tento stresový hormon uvolňuje trvale
a po dlouhou dobu. Může to v této oblasti vést k rozpadu nervových buněk a tím například narušit jazykové a mentální zrání dítěte. Ljubljana Arantes de Araujo a její tým také identifikují další hlavní zdroj nebezpečí, který platí pro všechny věkové skupiny. Nedostatek sociální stimulace. Každodenní život, který se odehrává převážně doma, proto může nejen deprimovat děti, ale také narušit trénink jejich v uvozovkách sociálního mozku, tedy schopnost vcítit se do ostatních nebo číst mezilidské signály. Nebo podobné obavy má i lékař Thorsten Langer, vedoucí sociálního pediatrického centra ve Fíberské univerzitní nemocnici, zejména pokud jde o novorozence. V návaznosti na pandemii poznamenává, že mnoho rodin s kojenci je celkem izolovaných, často například nemají kontakt se svými prarodiči. To znamená, že dětem chybí důležité faktory prostředí, říká Langer. Správná stimulace navíc doma často chybí, protože rodiče sami jsou během krize silně stresováni, no a mohou se proto o své dítě méně zajímat. Právě v této fázi by rodiče měli poznat své dítě a naučit se interpretovat jeho signály, říká Langer. Protože tímto způsobem se dítě učí, že rodiče reagují pohotově a správně, například když začíná být dítě neklidné. To posiluje pouto dítěte, což je zase důležité pro jeho vývoj. Pokud jsou však maminka a táta přemoženi výjimečným stavem, mohou tento druh péče zanedbat. Podle Langera zatím není možné předpovědět, zda to způsobí potomkům trvalé poškození. Ale již může říct, že existuje koncentrace rizikových faktorů. I s malými dětmi, které již jsou ve školce, nemusí situace nutně vypadat o poznání lépe. Vědci se totiž shodují. V této fázi života téměř nic nepřekoná kontakt s vrstevníky, se kterými si nadšeně hrají, staví hrady z písku, hádají se kvůli hračkám a pro život v tomto procesu získávají dovednosti. Zejména v této době je velmi důležité, aby se děti naučily řešit konflikty mezi sebou, tvrdí Thorsten Langer. Jelikož se však mnoho chlapců a dívek v koronavirové situaci musí bez těchto setkání obejít, budou mít pravděpodobně větší problémy se svými vrstevníky, až jim bude dovoleno se s nimi znovu setkat. Psycholog Frank Niklas z Univerzity Ludvika Maximiliana v Mnichově zkoumá, nakolik izolace na děti zapůsobila. Spolu s vědkyní pro vzdělávání Simone Lerlovou z Univerzity v Bambergu provedl rozhovor s rodiči dětí ve věku od 3 do 8 let. Větší z nich jsou již na základní škole, ale vyučování v posledních měsících často navštěvovali pouze v rámci tzv. Střídavé výuky, nebo prostřednictvím počítačů z domova. Jelikož studie stále probíhá, jsou zatím k dispozici pouze předběžná hodnocení. Podle nich však každá čtvrtá rodina pozoruje, že blahobyt jejich potomků je skutečně narušen. Ve vnímání svých rodičů se děti méně dobře vyrovnávají s frustrací nebo konflikty a vykazují zvýšený potenciál pro agresi, uvádí Niklas. Trpí však nejen malé děti. Téměř 3/4 rodičů uvádějí, že se v důsledku pandemie cítí více stresu, říká psycholog. A když jsou rodiče pod tlakem, mají sklon osvědčovat svým dětem menší životní spokojenost a větší potenciál frustrace a agresivity. No a závěr mnichovského psychologa zní: kvůli pandemii a omezením se sociální a emoční dovednosti dětí zhoršovaly, zejména když byly zdůrazňováni jejich rodiče. Spolu s kolegy také zkoumá účinky koronavirové pandemie na děti a dospívající ve věku od 1 do 18 let,
s chronickými nemocemi nebo postižením i bez nich. První průzkum se uskutečnil v srpnu a září 2020. Tak, my si o těch průzkumech povíme něco později, protože nás již tlačí čas a máme tady ještě další velice důležitou zprávu. Ta je také z Německa a týká se uvolňování těch opatření, koronavirových opatření. Uvolnění pro očkované a uzdravené má v Německu projít tento týden. Spolkový minister zdravotnictví Spahn věří, že současná omezení očkovaných lidí mohou být brzy zrušena. V ideálním případě by mohlo být rozhodnuto tento týden, nejpozději však v příštím týdnu, informuje o tom německý deník Welt. Spolkový minister zdravotnictví Jens Spahn oznámil, že omezení týkající se očkovaných a uzdravených osob budou rychle zrušena. V okamžiku, kdy je zřejmé, že zcela očkovaní lidé mají výrazně snížené riziko přenosu a nákazy infekce, je možné pro ně zrušit omezení, uvedl na tiskové konferenci v pondělí v Berlíně Spahn. Například všechny tři skupiny by mohly mít rovnocenné postavení při otevírání maloobchodu a venkovního stravování, takzvaných zahrádkách, i při vstupu do země, uvedl potom Spahn. No a koronakabinet na svém pondělním zasedání projednával první návrh pro očkované, uzdravené a denně testované osoby, uvedl Spahn. Tento návrh bude poté projednán se zástupci spolkového sněmu a spolkové rady. A signály jsou velmi dobré. V ideálním případě bude rozhodnutí o návrhu učiněno tento nebo nejpozději příští týden, uvedl Spahn. Mluvčí právní politiky poslaneckého klubu SPD německých sociálních demokratů Johannes Fechner v pondělí v Berlíně rovněž uvedl, že velká koalice se dohodla, že nařízení s úlevou pro očkované a uzdravené osoby by mělo být přijato tento týden. Ve středu, tedy dnes, v kabinetu a ve čtvrtek potom v Bundestagu, tedy v německém parlamentu. V úterý ráno se konalo zvláštní zasedání výboru pro právní záležitosti. V pátek by potom s tímto mohla, by toto mohla také odsouhlasit spolková rada. S ohledem na zahájení očkování dospívajících a dětí Spahn rovněž připomněl, a nyní pozor, že výrobce BioNTech Pfizer podal žádost o schválení Evropské agentuře pro léčivé přípravky pro dospívající ve věku 12 let a starší. Předpokládám, že to nyní lze rychle zpracovat a že pak budeme moci v létě očkovat i osoby starší 12 let. Odpovídající studie provedli také další výrobci. U dětí to bude trvat o něco déle, řekl Spahn. Je velmi důležité, zejména u dětí, zjistit, zda je možné očkovat stejnou dávkou. Takže, vážní posluchači, tady jasně slyšíte, že Němci se samozřejmě připravují na očkování dětí. A to i přesto, že vůbec nevědí, zda je možné očkovat stejnou dávkou, jakou se očkují dospělí lidé. Celoevropský digitální certifikát o očkování by měl být nejpozději do konce června.
Špán rovněž ohlásil další změny zákona o ochraně před infekcemi, takzvaného Infektionsschutzgesetz, o nich se bude tento týden také jednat v Bundestagu. V budoucnu budou moci lékárníci také vydávat certifikáty digitální certifikáty o očkování těm, kteří již očkováni byli. No a druhá změna se týká možného poškození očkováním, tedy zdravotního poškození očkováním po imunizaci proti koronaviru. Podle vůle spolkového ministerstva zdravotnictví by za to měla existovat plná odpovědnost. Chceme mít 100% právní jistotu. Každý očkovaný člověk by měl mít možnost domáhat se pravidel pro odškodnění stanovených zákonem o sociálním odškodnění. To poskytuje jistotu lékařům a pacientům, uvedl Špán. Špán také ohlásil inovace v aplikaci koronavirové výstrahy spolkové vlády. K aplikaci lze aktuálně připojit více a více testovacích stanic, aby bylo možné v budoucnu snadněji přenášet výsledky rychlých testů. Podle Špána by měla být dokumentace usnadněna například v maloobchodu, letovém provozu nebo službách. Špán navíc naznačil podporu návrhu Evropské komise, aby byly znovu možné turistické výlety do Evropy ze třetích zemí. Je logické, že lidé, kteří byli očkováni vakcínou schválenou v Evropské unii, mají mít vstup povolen, uvedl Špán. Musí být prozkoumáno, zda budou uznány i jiné vakcíny. Předpokládá, že digitální osvědčení o očkování pro celou Evropskou unii bude použitelné nejpozději ve druhé polovině druhého čtvrtletí. Tak, vážení posluchači, to bylo z dnešních zpráv všechno. Za pár minut předám slovo do dalšího studia. Já bych vás rád pozval na páteční vysílání studia Berlín, kde budeme hovořit o velice zajímavém dokumentu, který se objevil na stránkách spolkového ministerstva vnitra, který přímo souvisí s plány velkého resetu a takzvaných smart city. Týká se to i bodu agendy 2030 pro udržitelný rozvoj a to bodu dostupné a udržitelné bydlení pro každého a nejen toho. Vážení a milí posluchači, já se s vámi pro dnešek loučím, děkuji vám za pozornost a přeji pěkný a ničím nerušený večer a zbytek dne.